Dobrý den, moje jméno je Petr Merka, jsem z Českého telekomunikačního úřadu a připravil jsem si přednášku měřící nástroje a služby systému EMSEC. Takže nejprve jenom v rychlosti řeknu něco k systému EMSEC jako takovému, potom projdu měřící nástroje, které provozujeme v rámci systému EMSEC, potom se ještě zmíním další služby a aplikace, které v EMSECu provozujeme, a na závěr si možná řekneme ještě něco ke zkušenostem z provozu a s jakými problémy jsme se setkali. Takže měřící systém elektronických komunikací, neboli EMSEC, byl budován hlavně v letech 2018 až 2021. Z důvod vzniku byla vlastně nějaká kontrolní činnost úřadu. EMSEC je veden jako významný informační systém, jsou na něj tudíž kladeny trošku vyšší nároky, zákonné nároky z hlediska bezpečnosti nebo vůbec správy toho systému. Jedná se o komplexní měřící infrastrukturu, systém má vlastní AS number, vlastní connectivity, bezpečnostní prvky, jako je firewall, SIEM, provozujeme tam virtualizaci, sdílená úložiště. Je umístěn v datovém centru v Praze, vlastně mimo jakoukoliv jinou infrastrukturu úřadu, je vybudován samostatně. Důvodem k tomu bylo právě, že bylo, nebo jeden z důvodů byl, že bylo potřeba umístit ty měřící nástroje co nejblíže peeringovým uzlům, tak aby ty měření nebyla ovlivněna naší infrastrukturou, nebo byla ovlivněna co nejméně. Zde je nějaké schéma EMSECu, které popisuje většinu služeb nebo vůbec funkcí, co EMSEC nabízí. Většinu věcí budu mít ještě na dalších slidech. První nástroj, který slouží k měření, který zde uvedu, je asi nejznámější. Jedná se o ČTU NetTest, což je veřejně dostupný nástroj, který je dostupný na adrese nettest.cz. Umožňuje měření přes webové rozhraní nebo přes mobilní aplikaci, která je v současné době dostupná jen pro Android, ale připravujeme verzi i pro iOS, ale ta verze pro Apple nebude patrně mít všechny funkce, co obsahuje verze pro Android. Součástí nástroje ČTU NetTest provozujeme nějaký proxy server, který vlastně zařizuje nějaký rozřazení komunikace a určitou vrstvu zabezpečení. Dále tam webový server, což je uživatelské rozhraní pro přístup k funkcím nástroje. Control server zajišťuje kontrolu nad procesem měření a statistics server zpřístupňuje open data uživatelům, kteří přistupují na stránku nettest.cz. A dále je statistics server zodpovědný za generování PDF souborů v rámci certifikovaných měření. Dalším prvkem je měřící server, oproti kterému jsou prováděna samostatná měření. A posledním prvkem je databáze, kde se ukládají data změření, provozní data a některá nastavení nástroje. Princip měření je prováděn tak, že ve chvíli, kdy klient spustí buď přes aplikaci nebo přes webový prohlížeč test, tak se spojí s control serverem, který mu poskytne některé potřebné informace, jako je IP adresa měřícího serveru, time slot, ve který může měřit, a nějaké autentikační údaje. Klient potom provede měření přímo oproti měřícímu serveru a výsledky těchto měření posílá control serveru, který je ukládá do databáze. Jakože to veřejný nástroj, tak můžu říct i nějaké statistiky. Nástroj provozujeme od září roku 2021. Za tu dobu bylo provedeno něco přes 1,5 milionu dokončených testů. V současné době je průměrný denní počet testů kolem 3100. Pro srovnání, v první den, když jsme nástroj spustili, tak bylo provedeno přes 33 000 testů. 64% veškerých náměrů prochází z webového prohlížeče a 36% náměrů z mobilní aplikace. Zde je vlastně graf, kde jsou zaznamenány měsíční počet provedených testů. V prosinci byl vlastně velký nárůst, ten byl z důsledku toho, že jsme zveřejnili aplikaci ČTU NetTest. Nyní už se to ustálilo, že každý měsíc je zhruba kolem těch 100 000 testů provedených. Druhým nástrojem, který zde zmíním, už není veřejný, už ho používají jenom technici ČTU k měření. Je založen na technologii EXFO, používáme ho pro měření parametrů služeb v pevném místě. Umožňuje měření do rychlosti až 10 gigabit za sekundu. Měření provádíme především
založená na doporučení RFC 6349 a Ethersum. Konkrétně používáme měřící server EXFO LTB8, který je zde na obrázku vlevo. Tento server má 8 samostatných měřících karet, takže je možné provádět až 8 nezávislých měření. Oproti těmto kartám se provádí měření pomocí přenosných terminálů FTB 1V2 Pro, které jsou k dispozici především oblastním technikům ČTU, takže, kteří jsou rozprostřeni po celé republice. Třetím nástrojem, který zde byl zmíněn v přednášce přede mnou, je F-Tester. My konkrétně používáme F-Tester for DriveBox, který využíváme právě pro drive testy více mobilních operátorů. Ten for DriveBox vlastně obsahuje, to je vlastně tyto šasy, který obsahuje 4 ty klasické F-Testery, tak aby jsme mohli měřit až 4 operátory, ale my to používáme v setupu, kdy měříme 3 operátory a ten čtvrtý box slouží k orchestraci toho měření, ke komunikaci se serverem, aby neovlivňovalo měření. Ty drive testy používáme pro měření dálnic, které je prováděno, myslím, každý rok, potom koridorů železničních a případně v obcích. F-Test umožňuje měření jak radiových, tak i datových parametrů, ale na ČTU ho využíváme především pro měření datových parametrů. Je to, myslím, z důvodu vzorkovací frekvence, kterou má pro nás poměrně nedostatečnou pro ty drive testy, takže tam kolegové využívají ještě jiné zařízení, které má lepší vzorkovací frekvenci. Zde je nějaký uživatelský rozhraní toho for drive boxu, který mají naši technické dispozici přiměření. Jsou zde vidět ty 4 boxy, z nich 3 jsou použity pro měření operátorů, ten 4. je pro orchestraci a zde jsou vidět vlastně servery, oproti kterým se měří. Ty jsou vlastně umístěny v tým MSECu, provozujeme 2 z důvodu redundance a případně nějakého load balancingu. Zde znázorně měřící vůz, jak vypadá, v kterém je zabudován právě F-Tester, má vyvedenou takhle externí anténu na střechu a kolegové takhle vlastně jednou ročně objedou celou dálniční síť. Posledním nástrojem, který zde uvedu, je QualiPOC Android, což je produkt založen na komerčních smartphonech. ČTU ale používá speciálně upravené smartphony, kde je vyvedená právě externí anténa, nebo některé typy máme speciálně upravené. Výhodou QualiPOCu je, že dokáže zjistit skutečnou zkušenost koncového uživatele. Používáme to především pro stacionární měření, takže někde v místě. Zapojení měřících serverů v rámci systému MSEC je uděláno tak, že ty měřící karty nebo měřící porty jsou připojené přímo za routerem, zase aby nebylo moc ovlivněné měření. Jsou tam vystavené přímo do internetu, na veřejných adresách, ale spravované jsou přes management rozhraní z měřku sítě. Do systému je přivedena vlastně NICová konektivita a potom transitní konektivita. To ještě taky zmíním. Kromě tam měřících nástrojů jsou v rámci MSECu provozované i nějaké další služby a aplikace. Nejdůležitější je, nebo nejznámější je vizualizační portál telekomunikačních služeb, který je dostupný na adrese www.portal.čtu.cz. Existuje ve dvou verzích, teda kromě testovací ještě, kdy je veřejná verze a potom interní verze pro zaměstnance ČTU. Té interní verzi jsou některé data, které nejsou ve veřejné, takže tam o něco víc dat a jsou tam funkce, které ještě nebyly implementovány ve veřejné verzi, ale budou tam implementovány. Dále tam provozujeme nějaký datový sklad, kde právě technici některých měřících nástrojů ukládají výsledky měření. Tyto data jsou potom zpracovávány FME serverem a v podobě, jaké potřebujeme. Dále tam provozujeme Radiolab, což je poměrně výpočetně náročná aplikace, kterou používáme pro výpočet simulace pokrytí na základě dat, které nám poskytnou provozovatelé daných sítí. A tyto data nebo tu simulaci potom právě naleznete na tým výportále, tam ji zveřejňujeme. MapInfo Pro, to je zase software pro zobrazení dat a jejich analýzu z geografické perspektivy, zase je to ve spojitosti s tým výportálem. A poslední službou, kterou tam provozujeme, je našeptávač adres, klasickém doplňování adres, který používáme zaprvé na tým výportále, kde je vlastně nějaký hledat, kde se dá vyhledávat tyhle adresy, nebo i v netestu a potom v nějakých dalších formulářích a službách úřadu,
které už nejsou ale součástí MSECu. Zde je ta ukázka, jak vPortál vypadá. Je tam možné tam zadávat podle operátorů, frekvencí, technologie, zapnout si simulaci vlastně nějaké technologie nebo frekvence pro daného operátora, zobrazit si právě měření z Qualipoku nebo si zobrazit měření, co jsme provedli na dálnicích či koridorech. Takže koho by to zajímalo, tak se tam můžete podívat. Teď tam přibylo poměrně dost věcí. Poslední dobou tam ty kamenlej, ten tam přibyly ještě rozvojová kritéria. A budeme tam doplňovat další služby. Co se týká, ještě bych tady zmínil konektivitu, kterou tam máme, tak jak jsem řekl, máme vlastně dvě konektivity. Jedna je z NICu, springového uzlu, tam máme vlastně desíkovou linku, a druhá je transitní konektivita. Na tým grafu tam jde úplně vidět, ale v zásadě 2/3 provozu nám jdou přes NICovou konektivitu a ten zbytek jde přes transitní. Zde je vidět, tohle je vlastně graf za nějakého posledního 3/4 roku. Zde je vidět nějaký nárůst, ten byl způsobený tím, že jsme právě vydali zde aplikaci ČTU Nettest. V zásadě pro nás je to dostatečná konektivita na běžný provoz, ale už se tam vyskytují píky, které jsou právě způsobené buď zveřejněním nějaké nové měřící aplikace, anebo právě měřením vysokých rychlostí. Z toho důvodu, že se začínají měřit stále vyšší rychlosti a i úřad plánuje rozšířit počet měření, které bude provádět, tak pomalu připravujeme rozšíření konektivity především pro peeringový uzel NIX.cz. U té transitní tam ještě asi uvidíme do budoucna. Úplně na závěr ještě nějaké zkušenosti vlastně s provozem, s čím jsme se potýkali. Zase ten systém je vybudován poměrně robustně, nemáme nějaké problémy s výpadky nebo takhle, ale s čím jsme měli problémy, tak bylo vždy, když jsme zveřejňovali nějakou veřejnou službu, tak to bylo většinou ve spojitosti s nějakým mediálním prvotním zájmem, kdy například, když jsme zprovozňovali první verzi vizualizačního portálu, kde nebylo v té době ani nějak moc informací, tak jsme se trefili zrovna do doby, kdy média neměli moc o čem psát a naši tiskovou zprávu vlastně převzali veškeré významné zpravodajské weby jako Novinky.cz, Seznam, iDnes a všechny to měli na úvodní stránce jako hlavní zprávu několik hodin, což teda způsobilo obří zájem uživatelů, který jsme nečekali. Z toho jsme se snažili poučit, když jsme potom spouštěli Nettest, tak jsme už se tomu věnovali daleko víc, aby jsme to odladili, což celkem se podařilo, ale zase tam už to taky bylo trošku medializované a těch náměrů bylo tolik, že už jsme zase trošku se dostávali na hranu naší jak kdyby konektivity, kterou jsme měli k dispozici. A teďka poslední tady ty grafy z vytížení konektivity, vlastně tohle je NICová, tohle je transitní, tak to je z doby, kdy jsme pustili aplikaci ČTU Nettest, kde jde vidět právě ten pík, na který jsem chtěl ukázat, jak hrozně rychle ochabuje ten zájem těch uživatelů. A tady teda, to mě asi mrzí úplně nejvíc, zde jsme měli i určitou konfigurační chybu, kdy verze jednoho serveru, kterou jsme používali, byla v ní byla jedna konfigurační chyba, která se projevila až v situaci, kdy na server přistupovalo mnoho uživatelů a ona zapříčinila to, že od určitého počtu TCP spojení začalo zahazovat dříve navázaná TCPka a způsobilo to, že většina uživatelů, co si stáhli tu aplikaci, tak jim nešlo spustit měření, což nám potom dali znát v recenzích o aplikaci, takže většina recenzí, co je z 5. prosince, když jsme si tu aplikaci spouštili, tak nám tam nadává, že vlastně aplikace vůbec nefunguje. My jsme to poměrně rychle opravili, ale asi i kdyby jsme už na to nešahali, tak už to bylo jedno, protože ten zájem už potom tak opadl, že už by se neprojevil, druhý den už by se neprojevil určitě. Takže to je z mojí strany všechno, děkuji za pozornost. Kdyby byl nějaký dotaz. Díky za zajímavou prezentaci. Máme tu na vás 3 dotazy ve slajdu, nevíme, jestli ještě někdo chce z publika tady. Tak nejdřív ze slajda Jiří Karásek. Máte pro mobilní měření speciální SIM karty s neomezenými daty? Nemohou operátoři měření ovlivňovat?
No, tak tenhle dotaz je spíše na kolegy z mobilních sítí, ale jo, máme speciální s neomezenými daty. A nevím, jestli se k tomuhle můžu vyjádřit úplně, já jsem spíš zodpovědný za ten systém jako takový, než za tadyhle věci, ale jako tak, tím, že ten systém má svoje ASK, má vlastně, všichni ty IP adresy znají, tak v zásadě není úplně jednoduché vlastně vyřešit to, aby na nás ten provoz nebyl vždy prioritizovaný. Máme teda nějaký plán, jak, když budeme mít nějaké podezření, jak to někdy odhalit, ale samozřejmě je to takový, že z hlediska toho, jak fungují sítě, to není úplně jednoduché, jak kdyby vyřešit. A samozřejmě ti operátoři to ví, jako jak měříme a proti čemu měříme. Ale jako ano, nakupujeme klasický data, máme od nich SIM karty, nevím, jestli teďka od všech, to by věděli kolegové. Vím, že dřív byl problém, že někteří operátoři nám dali neomezený data, někteří ne, ale teď už je to myslím vyřešené, ale to je spíš dotaz na kolegy z mobilních sítí. Teda. Pan Petr Menšík se ptá, jaký operační systém mají měřící servery, jsou všechny stejné nebo se liší? Záleží z jakého nástroje. My všeobecně používáme především Linuxy, ale třeba to EXFO, to je proprietární nástroj a oni to mají založený na Windowsech, ale to jsou zase, myslím, jediný Windowsy, ostatní vlastně všechny ty nástroje jsou podle mě na Linuxe. No jo, určitě. Netest je vyložený na Linuxech, F-Tester vlastně taky, F-Tester je OpenVRT a což je vlastně taky Linux a pak, jo, Aqualipok, tak to je vlastně, že jo, aplikace v Androidu, takže, ale jako jinak používáme všeobecně v rámci systému, používáme všechno, nebo snažíme se mít všechno na Linuxech. Pan Anonymous se ptá, jaká velikost paketu je použita pro měření na Netmetru? Netmetru už nepoužíváme. Asi používáme musel netestu. Test, popravdě, myslím, že 1500, ale... Já myslím, že 1500, ale teďka úplně přesně asi neodpovím. Nevadí, to se nedá nic dělat. A ten samý pán přepnul do slovenštiny a ptá se, jestli jste neuvažovali sbírat data od společnosti Okla a podobně. Tak my nemáme přístup, pokud vím, k datům Okly, ale bylo to... Tohle třeba hodně často zmiňují uživatelé a říkají třeba, že Okla měří lépe, ale tam je třeba si uvědomit, že je to trošku jiné měření. Zaprvé, pokud vím, tak Okla, když budete měřit oproti Okle, tak v defaultním nastavení ani nevíte, vůči čemu měříte. Oni používají takový princip, že to měří třeba vůči 10 serverům naraz, takže u toho všeobecně ono uměření jako datových parametrů je důležité, odkud kam se měří. Že jo? A Okla to má tak, vlastně, že tím defaultním nastavením měří zaprvé s hodně TCP vláknama a měří proti více serverům, které jsou různě umístěné. Zatímco my používáme vždy pro až na menší rychlosti vždy 3 TCP vlákna a proti serveru, který je přímo v peeringovém uzlu. A od nich sbírat data, nevím teďka úplně proč, ale hlavně oni nemají úplně otevřené ani kódy, tam ani není úplně jasná metodika toho měření, takže to někdy často na to skáháme dotazy, ale to pro nás není úplně cesta, protože to není nějaký úplně open nástroj. No. Tak jo, ještě nějaký dotaz? Žádný nevidím, takže ještě jednou moc krát děkuju.